Milí otičáci i spoluobčané ze všech našich osad. Tak jako každý rok, v březnu či dubnu, přichází Velikonoce. Nejvýznamnější křesťanské svátky, oslavující zmrtvýchvstání Ježíše Krista. V naší kultuře jsou tyto svátky spojeny s tradicemi oslavy jara, když některé pocházejí ještě z pohanských dob. V moderní době jsme zvyklí o Velikonocích navštěvovat čerší příbuzenstvo či svoje přátelé. Letošní Velikonoce budou v něčem jiném. A to bohužel díky pandemii COVID-19 a následnému vyhlášení nouzového stavu a karanténě v našem státě. Návštěvy příbuzných si budeme muset odpustit. Bohužel nebude možné, abychom navštívili ani tradiční velikonoční mše. Děti přijdou o svoje koledování s pomlázkou. Přesto je letošní Velikonoce mohou být svoje kouzlo. Budeme se svými nejbližšími. Využijeme toho, že máme více času na svoje děti, které se za chvíli jistě rozejdou do svých škol, my do práce a budeme řešit starosti všedního dne a čas strávený s rodinou všichni budeme mít méně, než bychom si představovali. Přeji vám všem klidné a příjemné prožití velikonočních svátků a hodně zdraví, které všichni tolik potřebujeme. Požehnané Velikonoce vám všem. Já bych se rád připojil k přání pana starosty, vážení vodiči občané. Velikonoce jsou svátky vítězství Krista nad smrtí. Jsou svátky naděje. Kéž máme tuto naději, že brzy překonáme tuto pandemii, že vrátíme se do normálního života. Kéž jsme všichni zdraví, kéž naděje, kterou nám přináší Kristus z mrtvých stále, právě o tyto Velikonoci, nám dává sílu, že všechno bude dobře, že všechno bude v pořádku, že budeme všichni zase zpátky v běžných kolejích našeho života. Já vám přeji všechno nejlepší, hodně Božího požehnání, ochrany Panny Marie Vodické a hodně, hodně zdraví.